Mimina, běžte odsaď. Běžte odsaď, to nejsou vaše holky. To jsou sousedky. Běžte odsaď, Mimina, běžte za mámama. No, má nádherný krávy, ale nejsou naše. Běžte, miláčkové, běžte od nich. No, to jsou taky frajeři. Nádherný. Nádherný plemeno obrak. My máme plemeno Piemont a oni mají obrak. No, zajímalo by mě. Je to trapný, ale vy jako třeba mluvíte francouzsky a vy mluvíte italsky, takže nevím, o co tady jde. Ano, zavolejte si je, to je ono. No, bučej všechny stejně. Vy jste pěkný.